sešli jsme se tady kvůli tomu, aby jsme lidem vysvětlili, že jezdit rychle je fajn, ale 80% z nich neumí jet pomalu. A proto tady ty cvičení, které máme, jsou hodně zaměřené na pomalou jízdu a víceméně na balanc. Protože lidi nepřemýšlí nad tím, že by měli mít balanc na motorce. A myslím si, že při těch cvičení, když jsem objížděl ráno všechny stanoviště, tak si myslím, že všichni to hrozně rychle pochopili. A když se na ně koukám teď, tak už je tam obrovský pokrok. Tamhle vzadu nám probíhají náklony, kde vlastně učíme lidi lehce vysedat, brát se s tělem a mít optimální pozici na motorce v rychlejších táhlých zatáčkách. Tady za mnou probíhá čtyřlístek, je to hodně o balancu a o tom přemýšlet vlastně, jakou stopu zvolím, protože každý metr hraje roli a není to úplně jednoduchý. Vzadu máme klasické brzdy, vedle toho nám jedou paralelně vyhýbací manévr a poslední věc, kterou máme, je tamhle pomalá jízda, koordinace a malý slalom. Máme tady samozřejmě ještě odborníky, co se týče od helem, od kombinéz a od pneumatik, který dávají přednášky vlastně, jak si vybrat helmu, jakou velikost, jak by to mělo sedět, to stejně od kombinéz, na co si dát pozor, eventuálně jaký protektory, a samozřejmě pneumatiky, protože to je alfa omega, je to dost důležitý zvolit správnou pneumatiku na správný motocykl a mít správný tlak. Hodně mi to dalo, ale na to, že jezdím měsíc, tak tohle mi dalo fakt hodně. Mně se určitě nejvíc byl ten kruh, to naklápění, protože to jsem do teďka vůbec neuměl. A myslím si, že když jsem koukal teďka na ty svoje nové gumy, tak jsou docela bojetý do boku, tak to bylo určitě to nejlepší. Velice přínosný a líbilo se mi to, myslím, že tady všichni jsme zajedno. Perfektní akce, dobrožďování, člověk se naučil na to cykl v rychlosti. Super přístup instruktorů, prostě bomba, no. Dnešní kemp je u konce, všechno proběhlo super, toto byla naše poslední akce tohoto roku. Teď chystáme další věci, další kempy na příští rok, takže pokud si chceš zajezdit příští rok s náma, tak sleduj naše stránky.